Taky před začátkem videa bych byl rád, kdybyste se napojili do klanu Single Club, jsem tam i já. Jinak prezidentem je tady Shadowmin, ale to tady nemusím nějak zmiňovat. Jinak klan je od 4000 pohárků, takže kdybyste se chtěli napojit a podpořit nás a máte více jak 4000 pohárků, tak se určitě napojte. Tento klan je právě pro vás. Pokud teda hledáte klan, tak se určitě tam napojte, byl bych rád. A kdyby jsme dosáhli nějak top 100 clans, jo, tak to bych byl hodně rád v našem lokálu, jo, kdyby něco. Takže tak. Takže se tam určitě napojte, podpořte nás, takže bych byl hodně rád. A jo, my jdeme na video. Jste megaboxky anebo z bigbox? Jo, máme rikočita, yes! Jo, tak 20 nebo 30 skoro. Penny, yes! Yes, máme penny. Tak jsem si myslel, že je něco padne. No, nevadí. Leon, to si děláte prdel! Oh my god! To si děláte prdel! To... Nevím, jestli mi ještě... Čin! Oh my god, já jsem věděl, že mi padne mi vtyk. Tak to si já a vítám vás u dnešního videa. Dnešním videíku to bude velký Brawl Stars opening. Nebo box opening, nevím, jak se tomu říká, ale dneska je to fakt mazec, protože tady vidíme prostě... Sice tu je jenom 5 big boxů, ale nahradí to tady tahle ta mega boxka. A je tu 120 Bravo boxů, což je fakt jako mazec. Byl bych rád, kdybyste video sdíleli a kdybyste to každému prostě poslali, ale nejenom tím vás, ale byl bych za to moc rád. Takže jdeme na to, jdeme otevírat první čestku. A asi tu bude timelapse, protože co by tady bylo zajímavého, tak nevím. Že tu něco komentuju, tak to by asi moc nebylo zajímavý. Ale okej. Okay. A jinak, co bych chtěl za karty, tak bych chtěl Franka. Jsou tu... No prostě chtěl bych Franka. Za mi vtyk, nevím, jestli mi padne mi vtyk. Ale byl bych rád, kdyby mi padl konečně Ricochet a Penny, jo. Za to bych byl hodně rád. 3 gemy, výborně. A jo. Já to nebudu asi komentovat a jdeme na speed. Teprve jsme to otevřeli, 93 boxů nám zbývá, ne? Ale určitě nám něco musí padnout z té megaboxky, anebo... Jo, máme Ricochita, yes! Jo, to jsem chtěl, já jsem chtěl Ricocheta, jo, máme Rika, yes, tu je tu super rare kartu, jsem chtěl, nice, a teďka nám zbývá jenom za super rareku Penny, takže bych byl rád, kdyby mi padl Penny, anebo kdyby mi padl Frank, to by bylo hodně dobrý, a teda po 91. boxu mi padl Rico, takže výborně, za to jsem hodně rád a konečně ho můžu využívat. Even ticketů nám padlo tak 20 nebo 30 skoro. Penny, yes! Yes, máme Penny! Jo. Nice, z 60. boxu nám padla Penny, takže máme všechny super rare karty. A to je mega yes! To je mega dobrý yes. A teďka nám zbývají tady epiky, iftiky a legendary. Když legendary a iftiky, nevím, jestli nám padnou, ale byl bych rád, kdyby mi padl Frank. Za to bych byl asi tak nejvíce rád. A teďka stopnu video. Jo, jsem zpět. Radši se jsem to stopnul, aby se mi ten záběr nevymazal. Pro jistotu. 3 gemy, výborně. A tady už máme hodně goldů. 1600 goldů. Skoro 1700. Takže to je hodně dobrý. A jo. Teď, kdyby nám padl nějaký epic, tak to by bylo hodně dobrý. Si šetřil. Tak to je mazec.
Tak jsem si myslel, že je něco pane. Mám to si dáte prdě! Omg, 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 to si děláte prdel, to si děláte srandu, mě padl Leon, mě padl Leon, omg, mě padl Leon, mě padl Leon, mě padl Leon, to si děláte prdel, já nemůžu, tak to ne, tak to se povedlo, tak to se povedlo, ty vole. To si děláte prdel, teďka to fakt radši stopnu, protože nechci o tento záběr nikdy přijít, jo. Ale nečekal jsem, že mi padne legendárka. Jo, napsal jsem to rychle do klenu tady, jo, jinak se tam rychle napojte. To si děláte srandu, ale tak teď jsem ani nevěřil, že mi padne legendárka, to jsem absolutně nevěřil. Jdeme dál. Už nám zbývá tady jenom 12 Bravo Boxů, takže to rychle tady proklikám. 3 gemy výborně. Nevím, jestli mi padne něco ještě z toho Big Boxu, byl bych rád ještě za nějaký ten Epic, protože kdyby mi tady ještě padl Epic, tak bych byl hodně rád. No, jako nic už nám tady nezbývá. Má málo místa, takže tak. Takže to rychle doklikám, ale jako tohle je povedený. Kdyby dneska nepadl Epic, tak to vůbec nevadí. Protože jako... Jo. Nice. Ještě tady můžeme doplnit něco, ale to teď asi ne. Jo. Tak kdyby mi zase něco padlo, takže tak. Jo. O, 200 token double room, měli jsme tam 2 místa, takže výborně. Poslední big box. A teďka jdeme na úplně tu nejlepší čestku a to je mega boxka. Takže pokud by nám tam něco padlo z těch karet, tak bych byl hodně rád. Takže třeba ten Frank, anebo nějaký ten Mythic, byl bych za to moc rád. Takže tak, jdeme to otevřít. Jdeme na to. Legendární opening, ty vole. Takže 12x Rosa, 12x Barley, 23x Nita, 60x Tick, nevím, jestli mě ještě. Oh my god, já jsem věděl, že mi padne Mythic, tak to si já prdel. Tak to ne, tak to jsem nečekal teda. Nevím, jestli si to mám screenovat, ale to asi ne. Nebudu, to si vyscreenuji až pak. Aby se mi nelaklo video, ale krásná megaboxka. To musím uznat, že jo, jako to si děláte prdel. Nevadí, že nám nepadl ten Frank, ale jsem rád za toho Leona a Gina, jo. A konečně ty všechny super rare karty, takže Penny a Rico. Takže nice, takže to je hodně nice. Tak 4 nové karty, což je úplně excelentní. 3376 goldů, no to je nice. Tento opening se hodně... Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či koment a určitě můžete sdílet toto video. Já se s vámi loučím pro tohleto video a zatím čus.